máme v Euroligě finálovou osmičku, mladších dorostenek, disciplíně 100 metrů prsa na osmičce, plave vítězka 50, Martina Daňková. Myslím si, že ta bude obracet do první 50 na předních pozicích, ale uvidíme, jak to bude vypadat ve vodě. Dráha 5, 34, 27 a je to před osmičkou Martinou Daňkovou a 4,35 kola 6. Takže na 5 se nám plave Kristýna Dešporová. A děvčata mají ještě necelých 20 metrů do konce. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. A už je to jasné. Už je to jasné, dráha číslo 4. Ta nejrychlejší dopoledne Lucka Neschlebová zvítězila. A její